Tady jsme byli s Krojci Grajíma, s Romanem, tak to byl takový první trénink cyklokrosový. To byly naše dovolené. Odnesli to kuponový knížky Škody Plzeň. 140 třísek na zadku, takhle nazadu. Tady jsou takový ty top jako poháry a tady je silnice a vlastně dvakrát kosku zrubé. Já jsem byl u všech jako úspěchů, jo? Tady se nebyl, to byl jediný, kde se nebyl. Na konci minulého roku cyklista Zdeněk Štybar oznámil, že na 99% bude jeho posledním závodem letos mistrovství světa v cyklokrose v Táboře, kde se jede 4. února. Proto jsme se rozhodli vydat za jeho tatínkem, Zdeňkem Štybarem starším, který byl u jeho cyklistických začátků, nejenom těch cyklokrosových. Takže dobrý den, děkujeme, že jsme mohli přijet. Rádi vás vítáme, dobrý den. A když jsem teda naznačila ty cyklistické začátky Zdeňkovi, tak prozraďte, jak se vůbec stalo, že je ze Zdeňka ze Štybara cyklista. To byl takový osud, náhoda. Ve Stříbře v roce, já nevím, 1986-7 tady vzniknul oddíl Bikrosu pod Automotor klubem Stříbro. Takže jsme s nima trošku začali jezdit tady po okolí. On byl malinký, že, tak jsme se spíš jenom tak, že jsme to měli pro zábavu. No a potom jsme v roce 1993 jsme vyjeli do zahraničí. Jeli jsme se podívat do holandského Schindelu, kde vlastně bylo první mistrovství světa BMX. A tak jsme říkali, zkusíme to, podíváme se tam. Jeli jsme vlastně poprvně na západ, takže jsme nevěděli, co nás všechno čeká, tak jsme přijeli do Schindelu. No a zaplať pánbůh se nám tam podařilo udělat krásný výsledek, Zdenda vyhrál a od té doby už se to všechno začalo odvíjet. Své první kolo, který měl, bylo BMX 16. Bylo to hodně těžké kolo a bylo to hodně těžké ho sehnat. A to je to, co máte tady? To je to, co máme tady vystaven. Bylo to takový kolo, který jsme si ještě museli upravit, že jo, protože to kolo nemělo ty parametry, které by to mělo mít, nemělo to cvrčka, mělo to pevný jako převod a takový, tak jsme to upravili a vlastně na tom začínal. No a když jsme jeli na to mistrovství světa do toho Schindlu, do toho Holandska, tak se nám povedlo sehnat tady právě kolo Ridley, to je tuto kolo. A on jezdil na tom těžkém kole a vlastně tady dostal lehký kolo. No a to byla už úplně jiná liga. Protože vlastně měl dvakrát lehčí kolo než je tuto, že jo? Když si vzpomenu tadyhle na tu ten pohár, když jedete poprvně, vlastně jsme nikdy nebyli jako na západě, že jo? Jeli jsme tam poprvně a když tam přijedete a odjíždíte z takové trofejí, tak to vás hodně potěší, že jo? Ale musím říct, že jsme si tam zažili svý, protože Holandsko, že jo, chvíli sluníčko, chvíli prší a tak dále, my jsme na to nebyli vybaveni. Takže to dopadlo tak, že jsme si dali i gelitový pytlíky na nohy, aby jsme tam v tom blátě přežili. A spali jsme pod stanem, že jo? Všechno mokrý a takový, jak jsme si to docela užili, tak snad za to jsme byli odměněni. Jak často potom už třeba bylo možné právě vyjíždět do toho zahraničí? Vlastně my jsme do zahraničí jeli v roce 93, že jo? Pak jsme byli v Americe v 94 na závodech. No a pak už jsme jezdili pravidelně, vlastně všechny mistrovství světa BMX až do těch 13 let jsme absolvovali, že jsme byli v Anglii, ve Francii, prostě už jsme to objeli úplně všechno. No to vyžaduje pro ty rodiče i takový sebeobětování v podstatě, jakože jste dovolený asi trávili místo. To vám právě chci říct, to byly naše dovolené. Právě, no, že jako nějaká dovolená třeba jet k rybníku nebo k moři asi ne, u vás nehrozilo. Ne, na to jsme si nehráli. Ale musím říct zase třeba, že jeli jsme do Francie, tak jsme si udělali výlet na Eiffelovku, jeli jsme do Londýna, že, tak jsme si udělali výlet do muzea voskových figurín a máme na co vzpomínat, když nám tam dali botičku třeba. Tak jsme měli velký problém, aby nám ji sundali, že, protože jsme neměli platební kartu, měli jsme jenom hotové peníze a aby vám odblokovali botičku, tak jste to mohla zaplatit kartou, my jsme to zaplatit neměli. Tak jsme museli si vzít taxíka, je za Londýn, tam jsme museli zaplatit pokutu, 25 za pokutu, 25 za to, že nám to zamkli a odemkli, no a frčeli jsme zase na závody. Takže na co vzpomínat.
Ano, v těch 90. letech to asi nebylo ani finančně úplně jednoduchý, určitě že ne, takový výlety utáhnout. Odnesli to kuponový knížky Škody Plzeň. Bylo 13, že jsme začali cyklokros. Bylo to tak, že ráno šel běhat, posprchoval do školy, přišel ze školy na trénink, z tréninku udělal úkoly potom, jo, no a pak ještě si jít posilovat, jo, takhle to fungovalo. Jakože dobrovolně, jo, nebyl někdy chvíle, ale to vám právě chci říct, že se mi třeba stalo kolikrát, že jsem se ráno zbudil a on tady nebyl. On už byl běhat. Takže jo, že vás dá takovou tu sílu, tak jako, že jako jste viděla, že ho to baví, jo, a že k tomu nemusíte nutit. A proto si tak nějak jsme se tomu věnovali, jsme tomu vybětovali úplně všechno. No. Co jsme dělali, taky na to nezapomenu. Babi bydlela s dědou tady v paneláku, tam bylo asi 8 pater. Věžák, největší barák tady ve Sívře. No a já jsem to stopoval běhat ty schody nahoru dolů, jo. No a furt jsme to měřili a to byste nevěřila tomu, jak když se tomu věnujete, když běhal, tak fakt se úplně rapidně se zlepšoval. Viděl, že právě ten čas a vždycky to musí zlepšit. Ještě jednou. No. A to se hodilo, že ty schody. No, takhle. To je všechno nějaký zdroj. A vemte si to, že k tomu nepotřebujete nějaký zrovna jako podmínky, jako nějaký extra, ale že to chce jenom chtít a tomu dítěti se věnovat. No. Vám bylo jasné, že z toho kluka něco bude? No tak v první řadě bylo vidět, že ho to baví. To bylo hodně důležitý. A v druhé řadě my jsme vlastně byli amatéři, by se dalo říct, takže jsme jezdili tady po okolí, jezdili jsme různé závody a vlastně tak byla taková shoda okolností náhod, že jsme potkali Vojtu Červinka, to byl už v té době hodně známý trenér, který trénoval zrovna v té době v Itálii Veloklub Lugano. Byl to takový druhý táta, no. Takže jsme opravdu se, jako díky Vojtovi, jsme se dostali do takové ty větší cyklistiky. No a potom vlastně de facto, když jsme začali se tomu trošku věnovat víc, tak jezdil za Trendex Plzeň a jezdili jsme na dráhu do Prahy. No a když jsme tam trénovali, tak ke mně přišel pan Vršecký a povídá: táto, pojďte sem. Tak se šel k němu a mu povídá: věnujte se mu, z toho kluka by něco mohlo být. Takže takhle to měl vzniklo, potvrzený. Jo. Tady jsme byli s Krojci Gradíma, s Romanem a Najzdenda a Veto Vojta Červínek, tak to byl takový první trénink cyklokrosovej na Šumavě, tam u nich u toho hotelu. Pak jsme byli na tréninku na Louce, kde prostě to vedl pan Lukej starý, dával tam překážky. No a kluci měli za úkol to jako skákat. No a ono, když bylo vlastně 20 cm skočili, 25 cm skočili. Pak dali 30 cm a pan Luke říká: končíme, ne? Já říkám: ne, my budeme ještě skákat. Tak jsme přidali dalších 5 cm, skočil. Já říkám: ne, to ještě jdeme vejš. Tak jsme zase to zvedli, skočil a já říkám: pane Lukáš, ještě přidejte. A on říká: vy jste se zbláznil, zbalil to a odešel. A ze začátku jste teda Zdeňka trénoval vy? Jo. Pak jsem ho vozil do Plzně na tréninky a říkal jsem si: tyjo, každý den do Plzně. No a pak jsem ho vozil na tréninky do Kli Praha, že jo, do Prahy. No a říkal jsem si: tyjo, takový kus do Prahy. No a ono neuplynulo ani 2 roky. No a už jsme jezdili do Švýcarska, že jo, v Laufenburku. Vlastně pak už jsem ho tam nechával, tak mě docela překvapilo, jak se rychle naučil jazyk, protože jsme tady u nás jsme udělali nějaký jako rychlokurs němčiny, protože tam se mluvilo německy v té čtvrti. A pak tak vlastně za měsíc, když jsem tam přijel, tak už jsem jako byl fakt, jako mi to udělal dobře, že jsem viděl, že se tam hodně zdokonal i v jazyce. No a neuplynulo zase 2 roky a už byl v Itálii. No a v Itálii vlastně to už jezdil sám autem a udělal řidičák a asi za 3 týdny se potkal toho učitele toho z té autoškoly a on povídá: tak co, už začal jezdit kluk? A já říkám: no už má 6 000 km. A on říká: počkej, to není možný. No ale ono to do té Itálie, tak to bylo kus cesty, jo. Vždycky přijel, tady udělal zkoušky a jel zpátky. No a taky se mu povedl, že přijel, dostal 5, jel zpátky. Že byly i 5, jo? Občas byla nějaká, ale musím zase říct, že
klobouk dolů, protože když dělal maturitu, tak ji udělal fakt suprově. Hmm. Tam byly jenom bojky. A když potom Zdeněk vlastně od toho cyklokrosu přecházel na silnici, tak sám vzpomínal na to, že on samozřejmě hodně to zvažoval a že vždycky se baví o tom i s váma, že na vás hodně dá a vy jste mu to prý tehdy ale trošičku od toho odrazoval. Víte co, tak jako byste měl za sebou takovýhle úspěchy a takovýhle vlastně výsledky a pak jako se věděl, že už nic nebude, že už vlastně se mu nebudu moc věnovat, že mu nebudu moc pomáhat, že už to bude vlastně jenom toho týmu, tak to víte, tak jako nebylo to úplně všechno top, no, ale jako to už byl dospělý a už si to o tom rozhodnout sám a on to jasně řekl, že to je jako kdyby tě nabídli, kdyby si hrál za Spartu a oni tě nabídli, aby si šel do Chelsea. Takže to se nedá, to se neodmítá. A můžu vám říct, že když tu první smlouvu s Quickstepem podepsal, tak vlastně v tom místě, kde to podepsal, a než dojel domů, tak ho normálně stavili novináři na silnici. Jako chtěli s ním rozhovat, jak se to dozvěděli, jak to rychle fungovalo. To mě překvapilo. No. A co on vykládal, tak právě pro vás bylo třeba i těžší to, že v tom cyklokrosu jste byli u něj blízko vlastně před tím startem, že jste mohli přímo k němu, zatímco v té silniční cyklistice už dostat se k tomu autobusu není tak jednoduchý, že jo? No, tak když jsme byli na těch závodech, tak jsme se tam dostali, ale horší to bylo, když byl v Argentině, v Austrálii a tak dále, tak to už jsme nedali. Takže jsme si pořídili vlastně všechny programy sportovní, které jsme mohli. A doopravdy jsme to všechno sledovali úplně tak top a nebo jsme byli na místě. No. Většinou jsme jezdili do Švýcarska, jako to bylo blízko, tak jsme na ty závody jezdili. Že? Když bylo celé kolem Švýcarska, kolem Belgie, tak to na ty závody jsme byli. No. Ale potom, když to bylo dál, tak to už byla jenom ta televize. Jasně. No. Jaký se vám takto při těch Zdeňkových závodech a vůbec těch jeho úspěších vybaví taková ta top vzpomínka pro vás osobně? No tak ty vzpomínek je samozřejmě hodně, ale tak jako taková vzpomínka úplně nejblbější je to, když měl úraz v Eneku a když ho tam dávali s Límcem do sanity, vy jste 1000 kilometrů od něj a nemůžete mu pomoct, nevíte žádné informace, koukáte se jenom na televizi, tak to jsou taky blbý vzpomínky, na který jako furt to máte v hlavě. No. A potom třeba naopak zaplesá srdíčko, když třeba vidíte, jaký davy fanoušků mu fandí v Belgii. No to je samozřejmě krásný pocit, že když teďka třeba mi říkal Petr Balok, že fanklub z Belgie, spousty informací na pořadatele z tábora, jak to bude, co to bude a tak dále. A že jako všichni psali vlastně jménem za Zdendu, že jo. Takže to bylo hezký, no. Když mi to tam vyprávěl teďka v táboře. Takže už se chystají tady do tábora na 4. února davy belgických fanoušků. Jo, říkali, že mám zprávy, že přijedou všichni. Ono to Zdeňkovo jméno, tak to ve světě je hodně zvučný, protože já i když jsem si psala s organizátory Paříž-Roubaix, když jsem po nich chtěla nějaké informace, tak okamžitě odpovídali, jasně, rádi odpovíme pro zemi Zdeňka Štybara, uděláme rádi cokoliv, takže... Jo, tak to je hezký. Takže jako to jméno opravdu má sílu jo, stále. To rád slyším. Já to mám rozdělené, takže tady je BMX, tady jsou takový ty top jako poháry, a tady je silnice a vlastně taky, tady je vlastně Rubé, že jo? Tak tady máme dvakrát kosku z Rubé, bohužel tu malou. A velká atmosféra je i v Antwerpách při startu kolem Flander, tak můžete říct i to, nebo přiblížit trošičku lidem, protože většina fanoušků tady to vidí jenom v té televizi právě. No, Flandry určitě super, protože oni říkají, že utratí 2 miliony diváků, že jo? To je prostě... Když se jedou Flandry, tak to je svátek v Belgii, tak tam prostě, tam se nedělá, tam všichni jsou utratí a všichni fandí a všichni tím žijou, takže určitě Flandry nádhera, Rubén na oválu taky super, úplně nádhera, takže tady to jsou tady ty jarní klasiky, to se nedá popsat, no, to se musí vidět prostě. A která je vaše oblíbená? No, Rubé, to je jasný. A mrzelo vás třeba právě, když Zdeněk byl v cíli druhý, že mu vždycky v tom sprintu, že mu to uteklo? No to víte, že by to mrzelo, hlavně mi mrzelo, když šel vlastně celý závod na Toma Bonena a vlastně 10-15 kilometrů před cílem dostal povolení, že může jet, tak to bylo takový,
Nevím, no. Myslím si, že tam ten kousíček chyběl, to, co věnoval tomu Tomovi, takže tam mu to chybělo. No. Takže takhle to já nebo nemůžu zapomenout na to, když jel Paříž-Roubaix a jel s Cancellarou, byli ujetý a srazilo fotograf, že? To asi určitě víte, o čem mluvím. Taky je taky byla škoda. No. To bylo, myslím, hned to první Roubaix, ne? To první, no. To by odjeli s Fabián Cancellarou a tam ho vlastně, tam fotograf vlastně ho připravil možná taky o tu velkou kusku. No. Takhle to je. No, tady máme ze Stráde, když vyhrál. Mm-hmm. Vlastně tady máme Tour de France, Zuelty. Tohle je Omloop, ne? Ano, to je Omloop. Vedle toho velikánského. Jo, vidíte, to znáte. A teď ještě medaile za etapu na Tour. Jak jste to tehdy prožíval? Já jsem byl u všech úspěchů, jo? No. Tady jsem nebyl, no. To byl jediný, kde jsem nebyl. No, a toto jsou vlastně světové, když vyhrál třikrát světový pohár v cyklokrosu. Mm-hmm. Celkovej. A ty cyklokrosový tituly? To je nahoře všechno. To je, jak tam jsou ty na chodbě, jak máme ty drezy, tak u toho vysí medaile. Já jsem vám chtěl povědět, že v roce 2010, když jsem přijeli novináři z Belgie, tak se ptali, co bych udělal, kdyby Zdenda vyhrál titul. A já jim říkám, že kdyby vyhrál titul, tak by ve Stříbře na náměstí visely na stromech jítrnice a v kašně vyteklo pivo. A takže slovo dalo slovo, Zenda vyhrál a tady to teklo. A jítrnice byly na stromě. A jsme teď ve Stříbře, jak často sem Zdeněk jezdí? Tak 3x, 4x, 5x do roka. No. Když takto přijede domů, dává často fotky, třeba i při tréninku, nebo dřív teda, když byl ve World Tour, že jste s ním jezdil i vy jako takový doprovod na skútru, že jste mu udával to tempo, takže s ním do dneška v podstatě trénujete. Můžu vám říct, že to je takový docela zajímavý, že když byl menší, větší a tak dále, tak jsme jezdili za motorkou, jako jsme jezdili tréninky, jezdili jsme vlastně do rychla, že jo, tréninky před závodama. A my tady máme takhle za Stříbrem takový dlouhý táhlej kopec. A když si vzpomenu, že jsme ho jezdili 20, pak jsme ho jezdili 25, pak jsme ho jezdili 35 a teď ho jedeme 40 a on mi takhle ukazuje, jo. Ať ještě zrychlím. Sám Zdeněk neskrývá, že vždycky, když přijede domů, tak si rád dá kuchyni od maminky, sladký knedlíky a podobně. Bylo to třeba i v dobách, kdy byl zrovna v té hlavní přípravě, jakože si mohl dovolit tady to, nebo že zhřešil a dal si tady ty dobrůdky. Tak to vám celé řeknu přesně. Když vyhrál, takhle, když dělal první rozhovor, úplně první do novin, když byl malej, když vyhrál v tom 93., tak řekl, že má nejradši bramborový placky. To vím, že byl nadpis bramborový placky. A když se podíváme tady na ty dresy, tak tam jsou úplně všechny. No tady, dresy jsou tady všechny. Jo. Ty jsou tady složený, tady jsou taky jako další samozřejmě, ale tady ty, co jsou tak, co úplně, tak jsou všechny, co, ve kterých jezdí. Mhm. Jsou úplně první dresy, no. Vidíte, to je rok 2003. Mm. To už něco pamatuje. Přesně i od Quickstepu, jak měli, jo? A tuto, tak to tady, jo. Tady je všechno schované. A to vám ukážu ještě jednu, českou. To jeli mistrovství světa v Moskvě na dráze. A oni ho tam srazili. 140 třísek na zadku, takhle na zadu. Takže to je on. Jo. To šel úplně ze zhora po dřevě, no. Jsme se bavili už o tom jednom zranění. Zdeněk v závěru kariéry měl hodně smůly na ty nemoci, zranění. Jak to rodiče takto, kteří samozřejmě mají takový ten opatrovnický put a obecně neradi vidí, jako když jejich dítěti něco je, tak jaký to pro vás bylo sledovat ještě takto navíc na dálku, že jo? Protože byl většinou v Belgii. Byl v Belgii, tak dneska jsou mobily, dneska je různě, takže se vidíte, slyšíte, ale mě ho bylo hrozně líto, když jsem viděl, jak se na ty závody připravoval intenzivně, co tomu věnoval, jak dřel, no a pak dostane covid a má smůlu, že jo. A nebo teďka, když měl ty operaci těch tepen, tak taky už se dostával do formy, už bylo to, že už pojede Vueltu, už byl na to nažavený, covid a končil. Takže to jsou takový, no, to prožíváte, to se nedá popsat, to je prostě, to vás trápí. No.
A teďka se vlastně dlouho rozhoduje, jestli tu kariéru opravdu ukončit, to 1% ty zadní vrátka si tam ještě pořád nechává. A co vy byste si přál, aby ještě pokračoval? Nebo? Já bych si přál, aby když by pokračoval, tak aby pokračoval nějakým týmu, který jako by patřil k němu. Takže tomu necháme volný průběh, ale můj názor je ten, že Tábor je konečná. A plánujete něco teďka právě po Táboře, jako rozlučkovém? V cyklokrose to určitě bude rozlučka. Takhle, budeme mít v Táboře svůj stán, kde bychom chtěli nějak to tam chceme zorganizovat a uvidíme, jak to bude. A budeme tam mít nějaký pivo a nějaké pohoštění, takže tomu zatím necháváme volný průběh, pracujeme na tom intenzivně. Takže ze všech stran to bude v Táboře velký. No, já bych byl hrozně rád, aby tam udělal dobrý výsledek. Ne, samozřejmě nevyhraje to, musíme být v reálu, ale by udělal dobrý výsledek, aby byl sám ze sebou spokojený. Takže uvidíme, no. Tak to je to taky o štěstí. Je to, vidíte, že když není štěstí, tak to taky je špatně, takže uvidíme. No, nějak. Já se mu to přeju, aby udělal dobrý výsledek. A my mu to přejeme taky. Tak děkujeme.